Diváci, vítejte na kanálu TV Satava. Jsem tady dneska s hostem Martinem Čechem. Čau. Zdravím vás a dneska uvěříme popelnice. Je to sice malý město v Žatci, ale uvidíme, co tam najdeme a co je špatně a co je dobře. Tak. Co se nachází v dnešních popelnicích v Žatci v podměstí. Takže jdeme na to. Je tady víc popelnic, ale podíváme se, co tady je. Ty vole, Jsou tady nějaké odpadky. jsou tady odpadky, ale Okurka třeba. Okurka, ty vole, to je stará. To je stará. Ty vole, kabelka, ty vole, nějaká ženská, co jsem hodila. Holčičí, ty vole, no. Tohle, ty vole, tady jsou tam i ty. Odpadky jenom, tady. A taky odpadky nějaká tačka. Tady ta tačka. Co tam je taky? Ty vole, jídlo, ty vole. To není pro mě tady to, vole. A ta pistole tady pistol, ty vole, hele, pistolka. Tak tu si můžeš jít na památku, ty vole. Tu si musíš jít na památku a můžeš si ji vzít domů. Tady, okurka. Krabice. Krabice od pici. Ale tady je ještě pizza, ty vole. Tady je ještě pizza. Pizza, ale tu nemůžu jíst. Ale šunková, no. Hele, tu já nejdu v popelnici. Tak, to je první popelnice. Tady je popelnice číslo 2. Tady je popelnice číslo 2. To tam jsou je, tady vánoční ozdoby. Ty vole, vánoční ozdoba. Narozeniny. Hele, ještě oni do Vánoc ještě čas, ale divím se, že to tady je 2 měsíce. Ještě 2 měsíce, no, fakt. Jsou tady nějaké odpadky. Tady jdeme na popelnice číslo 3 a 4. Ty vole, sami krabice, ty vole. Krabice. To se nepatří vůbec. To se nepatří. To patří do patří. To tady nemá vůbec být, to musíme vyhodit. Hele, pistolky sami dětský, ty vole. Jenom tady krabice, ty vole. A co je tady? Tady jsou jenom pytle. Tady jsou velká. Tady jsou jenom pytle. Číslo 4 popelnice, tady jsou jenom pytle, vole. Monterky. Odpadky samé. Tady jsou nějaké pytle. To jsou odpadky. Tak se podíváme dovnitř, co v nich je. Ale tam jsou nějaký ty vole, nějaký kabely. Kabely tady jsou. Co tady je v tom pytle? Odpadky. A tady jsou také odpadky. Tak se budeme podívat na popelnice 5 a 6. Tak jdeme na popelnici číslo 5 a podíváme si, co tam je ještě. Jestli tam je nějaká elektronika a tohle. Jsou tady nějaké oblečení. No, ty vole. Jenom sami ty vole. Bordel, ne? Bordel, boj to nechci. A tady je také odpadky. Svetry, holčící svetry. Ale ty si našel, viď? Je tady pizza. Pizza zase, ty vole. Kdo by nežral pizzu teď v poslední době, pouze. Tak jdeme na popelnici číslo 6. Tak tady nic moc, tak jdeme dál. Tak jsme u popelnice číslo 6. Jdeme se podívat, co v ní je. Uj, ty vole, tady je odpadky samý, ty vole. Uj. Uj, samý odpadky. Odpadky. Jdeme se podívat do toho červeného. Ale to se nedávej, jo. Hadry samý. Hele, pokud chcete kupovat, tak tyhle ty kupujte. Ty vole, hele, tohle neká nějaká ženská. Ale nejsou značkový. Nejsou značkový. Ty. Ale špinavý. Uj. A nebo tady máš ovci. Ovce?
Ukáž. U ovci, tak tu nechci kávu, tu mám plešáka na doma, ne? Plešáka, to si budu hádat s jiným, ne to taky. Tak ještě tady, speciálně je tady je tady záchod. Je tady záchod, jo? Ty vole. Každý může jít na záchod. Každý může tady na záchod. A kdyby náhodou, tak jsem... Ale je rozbitý vodovodní kohoutek. Takže nesplachuje, bohužel. Nesplachuje, ale můžete zkusit, uvidíte. Ale dal by se ještě opravit. Ale sem na to jdeme. Tady se stejně, do toho se nikdo nevyčetne. Jaký bezdomovci třeba. Tak jdeme na popelnici číslo 7 a 8. Tak jsme na popelnici číslo 8. Vůbec se nám nedaří, jdem se podívat, co v ní je. Tak se podíváme. Ty vole, sami odpadky, ty vole. Hele, hračky jsou tady, ty vole. Dětský, ty vole. Medvídek. Ty vole, co je to tady? Les, ty vole, to má písek. Les. Pavouk tady je. No, natahovací. Ty vole, on někde vylez, ty vole. Hele, když má někdo narosty, tak si tohle to může dát na hlavu. To je ta čepička narozeninná. Počkej, jak se to vole, tady to ne. Sedu na to, vole. Ne, musíš to dát takhle, ne? Se to bohužel rozstavilo. Hele, takže... Dětská krabička. Dětská krabička. Prázdná, nic moc. No nic moc, no, ty vole. Červené brýle. Ale červený brýle, tak ty by asi každý potřeboval, ty. Bohužel si tady samé odpadky. Odpadky, to nikdo nechce ty odpadky. Uj. Hele, když už chcete, tak rozhodně ne odpadky, jo, tohle ne. Leštěnka na nábytek tady. No, vidíš to bys to potřebovali do práce, ty jo. A ještě tady je dětský koník. Hele, koník. My Little Pony, jak se to říká? My Little Pony. My Little Pony. Hele, znáš tu pohádku, kreslenou. Jo. Se zvětšil, kdyby existovaly kouzla, kámo, kdyby existovaly. Tak by se zvětšil do týho. Ale bohužel kouzla neexistují. Ale v Harry Potterovi. Harry Potter. Expelliarmus. Expecto Patronum! Viděl jsi Rona Weasleyho a Hermionu. Hermione. Dobrý. Tak jdeme na popelnici číslo 9 a 10. Vůbec se nám nedaří, tak jdem se podívat, co v nich je. Jdeme na to. Hlavně, že je tady jenom odpadky. Tyhle to jsou jenom odpadky, ty vole. Hodně věcí tady. Hodně věcí, fakt, ale. Boty. Úplně zničený. Ty vole, tady jenom tyhle. Ale tady je nějaká kytka. Samý odpadky. Samý, no. Jenom vajglik, no, na to seru. No, tady, ty vole. Ale tady je koberec dobrý. Šampon na vlasy, dětský šampon na vlasy. Tady je koberec, ale. To je koberec. Ten musíme vytáhnout, jo? Koberec. No, bude čistý, ne? No, doufám, ty vole. Tak jdem se podívat tady. Samé flašky. Fuj. Vodka. Dětské no. Vodku nepiju. Vodka prstě. Tady jsou odpadky, bohužel. Ty vole, jenom odpadky. To je k něčemu. K ničemu odpadky, neber to tam. Tady jsou také odpadky, bohužel. Takže odpadky neber, ti říkám.
Je už je neber. Nějaký pytel, tady je nějaká krabice. A bohužel je prázdná. Nejsem na odpadky, takže já to nebudu upírat. A tady se podíváme. Také odpadky. Hele, už si zakouříš, ne? Už si zakouříš. Už si zakouřím. Už si zakouříš. Hlavně, že tady vyjadřou odpadky a ani se nejdeš normálního. Tak jdeme na popelnici číslo 11 a 12. Tak jsme u popelnice číslo 11 a 12, vůbec se nám nedaří. Dneska vůbec se nedá. Musíme najít nějakou elektroniku, něco na prodej. Vidíš ten bordel? Jdem se podívat, Vidíš co ten tady bordel? je. Jenom samé odpadky. Tyhle samé odpadky a tohle je co? Hele, oblečení. Je tady nějaká bunda. Pásek tady. Tady pásek. Dámská. To je bunda, ty vole. Počkej, to je ženská bunda tady tu. Samé odpadky. Tom. Chuj. To je na tom důstav. Ty vole, to si... A tady jsou taky samé odpadky. No tak já to sledujeme. Tak jdem se podívat na popelnici číslo 12. Tak se zvědomí spát. Je tady sklo od auta. Sklo od auta, ty. Chodit moc, ale. Samé odpadky. Tohle je... Aspoň nějakou elektroniku najít. Moje. Samý odpadky tady, ty no. Tady žádná elektrika není. Tady žádná elektrika není tady vůbec. Je tady nějaká taška s odpadkami. Vůbec se nám nedaří. Nedaří, jo. Žádná elektronika není. Žádná elektronika dneska nic. Jsme chtěli si dát elektroniku a zatím nic, ty vole, zatím obno, ty vole. No nějaký telefony najít, Nějaký autorádio, telefony, viď. No to je jasný, viď. elektroniku. Elektronika tady úplně. Elektroniku, když najdem, tak je to lepší, ale platím jsme ji nenašli. Nějaký rádia, mixéry, Rádia, mikrovlnky. Televizi by si chtěl doma. Televizi taky. Ty vlastně máš doma televizi. Televizi už mám doma. Aspoň telefon nebo mikrovlnky, Tak. něco na prodej. Tak jdeme na popelnici číslo 13 a 14. Tak jsme u popelnici číslo 13 a 14, jdeme se podívat, co v ní je. Jdem na to. Jsou tady nějaký vánoční předměty, světýlka, vánoční stromeček. Ještě nejsou Vánoce, Spaň buba. ale někdo ho vyhodil. Tak ho tady asi necháme, nic tady jiného. Kabelka. Kabelka. Ženská, to Stála už jsem říkal. asi 600, ale docela v zachování stavu. A je tady ještě elektrický topení. Ale bohužel je zničený. Bohužel. Já se s tím dělám. A je tady ještě friťák. Říkám, jo. Ty vole, hranolky tady, ty vole. A bohužel je zničený. Taky zničený, ty. Nedá se s tím nic dělat. Tak jdem se podívat do té popelnice. Jsou tady nějaké pytle. Jenom pytle, ty vole, jenom odpadky. Hele, tady je stromek. Tady je nějaký strom, ty vole. To je jenom strom. dřevo. Ale to byla nějaká kytka. Lína, kytka. Hele, viděl jsi to Harryho Pottera, viď? Harryho Pottera. Jak tam takhle vytaká. Vytkáním levě Jouka.
A voda taky dobrá. A voda taky dobrá. Ty vole, Vánoční počkej ozdoby. tohletu, ona už nevzla ty vole. Vánoční ozdoby. Vánoční Na ozdoba. vánoční stromeček. Hele, kdyby náhodou to Tady jsou ozdoby vánoční. jenom se takhle tady ukázala Ezreal Potra, tady ta. A tajemná komnata, jo, takže podívejte se na ten film. Hned se vaří. Bohužel jsou tady odpadky. Odpadky taky. Nebo roztáhané oblečení. Ještě tam, serem na to, ty vole. Svetry, dětský svetr. Tak jdeme na popelnici číslo 15-16. Teď jsme na popelnici číslo 14 a 15, jdeme se podívat, co v ní je. Na to. Odpadky bohužel. Nějaké plasty. Odpadky. Krabice, to sem vůbec nepatří. Tohle odpadky. Jestli tam zatím odpadky, tak já se podívám teda tady. Tak se podívej tam. Ale co tam? Máš nějakou tašku, ne? Mám no, ty vole, tady vidím, ale tady jsem viděl mobil, ty vole, vyhozený mobil, Redmi A9. Vyhozený telefon. A my jsme milionáři, ty vole. jsme milionáři, ty vole, ukáž. 100 000 dej. 100 000 dej. Našli jsme 100 000. Tak to je Na moc. papíru. Jo, to je moc, 100 000 a ještě k tomu 100 000 na mobil. papíru. Ještě mobil Redmi 9, ty vole. 9. No vidíš, co my nenajdeme. Co my nenajdeme? Viď? A 100 000 bankovku. Takže jsme to našli dneska. Aspoň něco jsme, nějaký viděl, z toho máme. To je asi všechno. Ne? To je asi všechno. To je asi všechno. Každopádně doufám, že se vám video líbilo a Dávejte like. like a uvidíme se U dalšího videa někdy zase, snad budu někdy zase já dost, uvidíme, ale uvidíme se příště. Čau. Ahoj, mějte se a dávejte like, odběry. Ahoj. Pa.